napsala na Facebook příspěvek o tom, jak uctívat své maminky. Jak i přesto všechno, co jsme s nima třeba mnoho špatného zažili, jak je potřeba je uctít, protože potom ztrácí smysl uctívat matku zemi, uctívat nebo obdivovat jiné maminky, oplakávat štěňátka, rozesmutňovat se nad vlastně jakýmkoliv jiným příběhem, protože je to všechno lež. Protože do té doby, dokud neuctíme poselství vlastní mámy, tak si sami sobě a celému světu lžeme. Přišly mi tam reakce a příběhy, které ukazovaly, že ne každá máma je láskyhodná. Že ne každá máma se chovala k dítěti tak, aby mohla být obdarována jeho láskou, popřípadě úctou nebo respektem. A k tomu bych chtěla něco říct. Každá bytost tady na planetě má své poselství. Každá bytost, která tady s vámi žije ve vašem domově, ve vaší práci, je vaším přítelem, má úmluvu a úmluvu dodržuje s vámi. A ta úmluva zaručuje, že vám bude tak dlouho otevírat oči a že skutečně otevřete. Že vám pomůže ta bytost splnit možná závazky z minulých životů. Že vám pomůže prožít si z druhé strany něco, co třeba vy jste v minulých životech prováděli druhým. Jsme tady v pozici duality. A ani dobrá, ani špatná nemá vlastně rozdílnou hodnotu. Ani černá, ani bílá není lepší. Všechno to má stejně dobrou hodnotu. A proto já po vás chci, abyste, ne že se budete bičovat za to, že nemilujete své rodiče, protože třeba na vás byli hodně zlí, třeba byli hodně krutí, třeba vás vůbec nechtěli, třeba vám opravdu hodně zlomili srdce. A já chci po vás, abyste se snažili najít to, proč se to takhle stalo. Protože za mě bytost, která nejvíc ubližuje, vás nejvíc miluje. Protože vám ukazuje vaše já, ukazuje vám to, co jste si sem přišli splnit. Dodržuje takovou silnou úmluvu mezi vámi dvěma, že se musí snížit na tak ohromně nízkou energetickou úroveň, aby vám to dokázala splnit. A proto se to týká i maminek. Takže zkuste se nedívat na maminku jako ta maminka s tím egem, ta osoba. Zkuste se na ní dívat jako na bytost, která vám přišla splnit a ukázat vám něco, něco z vás. Něco, co už třeba nechcete dál přenášet do svých rodů. Takže dejme tomu příklad. Maminka mě bude hrozně mlátit a za celý život nepocítím od ní špetku lásky. Co mě naučila? Naučila mě postavit se do vlastní síly. Naučila mě bránit se. Naučila mě, že tady toto bylo tak hrozné, že už to nechci dál předávat svým dětem. Není tohle ohromný dar? Že třeba zrovna ty si přišel ukončit rodové prokletí? Že zrovna třeba ty si přišel učinit konec všemu týrání a trápení, kterým si jistě prošla i tvoje maminka, jinak by se takhle nechovala? Toto všechno jsou dary, které od svých maminek, tatínků, přátel, samozřejmě od všech dostáváme a je potřeba se na ně dívat takhle. Ne z pozice oběti, jsem oběť, protože mi někdo ublížil nebo udělal něco, co se mi nelíbilo, ale z pozice, hele, děkuji ti za to, že jsi pro mě udělal tak ohromnou službu, protože nikdo jiný to pro mě neudělal, ale ty ano. Takže od té doby, co jsem tohle prozřela, se dívám i na smrt, na vraždy, na kruté události, kruté zážitky, které se dějí, vidíme je denně ve zprávách, v novinách, tak se na ně dívám jako na dar. A když jsem navštívila Muzeum holokaustu v Izraeli, tak poprvé v životě jsem viděla fotky všech těch obršturmbanfirerů, kteří vraždili lidi, kteří vraždili ženy, kteří vraždili malé děti. A poprvé v životě jsem se na ně podívala s ohromným obdivem, že děkuju všem takovým bytostem, které na sebe vzali tak těžkou úlohu a tohle pro nás, pro lidstvo udělali, aby nám otevřeli srdce a aby jsme věděli, co už rozhodně v historii opakovat nechceme. Tohle, když uděláte, pocítíte ohromnou svobodu bytí tady na tomto světě. Mějte se krásně, čau!